Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Tento výrok někdejšího prezidenta Václava Havla je neodmyslitelně spojen s obdobím sametové revoluce. A právě tu, respektive její 30. výročí, si 3. listopadovou sobotu připomínali v Dolních Bojanovicích. Protože je to obec plná hudebníků, uspořádali v sále místního obecního domu koncert na poděkování za 30 let demokracie. Já jsem moc ráda, že se mi podařilo domluvit s místními kapelama, že máme slavnostní koncert ke 30 letům demokracie tady u nás v Dolních Bojanovicích. Kdo všechno tady vystoupí? Vystoupí místní svatováclavský sbor a orchestr, a dále potom děvčí vokální skupina Čtyřbab a mužský sbor Vox Viny. Zaplněnému sálu a nadšenému publiku kromě svého standardního repertoáru zahráli místní hudebníci také písně, které k této příležitosti rozhodně patří. Zazní chorál Svatý Václave, Píseň pro Martu a v závěru hymna. Jak vy vzpomínáte na rok 89? Tak já na to vzpomínám velmi intenzivně. Já jsem tenkrát byla v prvním semestru studentka na Vysoké škole ekonomické v Bratislavě. Takže já jsem štrajkovala v Bratislave. Vzpomínám si na tu radost a euforii na těch demonstracích na hesla Praha jsme s tebou. A prožívala jsem to velice intenzivně. A také předtím jsem se zúčastnila národní pouti do Říma na svatořečení Anežky České, která je se samotou revolucí zpěta. Ke kanonizaci Anežky České došlo 12. listopadu 1989 ve Vatikánské bazilice svatého Petra a je považována za předzvěst sametové revoluce započaté 5 dnů poté v Československu. Přestože byla v komunistickém režimu možnost vycestovat do tzv. Kapitalistických států velmi obtížná, umožnili úřady účast při slavnostní bohoslužbě tisícům věřících, a to zejména z Moravy. Charakter události v historickém kontextu posílilo i proroctví, že v Čechách nastane mír a pokoj i blahobyt, až dojde ke kanonizaci Anežky. Je to velmi důležité připomínat, předávat to zejména mladé generaci, aby jsme nebrali tu svobodu a demokracii jako samozřejmost, aby jsme si ji vážili, všechny ty výmožnosti, které dneska máme, svobodné volby, že patříme mezi státy vyspělé Evropy, jsme členy NATO, naše děti, naši studenti mohou cestovat, studovat, pracovat v zahraničí, takže aby jsme tyto hodnoty, které jsme v roku 89 vydobili, uměli ochraňovat všichni.